How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Muž a žena spolu mluví. Kdo žije s mužem? Proč nepřijdeš ke mně domů někdy brzy? Dík, ale cítím se trochu nervózní. Ráda bych o tvé rodině něco věděla, než se s nima setkám. Jasně. Můj otec je úředník a jeho koníčkem je rybaření. Matka je v domácnosti a dobře vaří. Máš sourozence? Jo, mám starší ségru a mladšího bráchu. Ségra je vdaná a žije v zahraničí. Brácha studuje vejšku. Máš fajn rodinu. Chtěla bych se s nima seznámit a promluvit si. Kdo žije s mužem? Muž a žena spolu mluví. Kdo žije s mužem? Proč nepřijdeš ke mně domů někdy brzy? Dík, ale cítím se trochu nervózní. Ráda bych o tvé rodině něco věděla, než se s nima setkám. Jasně. Můj otec je úředník a jeho koníčkem je rybaření. Matka je v domácnosti a dobře vaří. Máš sourozence? Jo, mám starší ségru a mladšího bráchu. Ségra je vdaná a žije v zahraničí. Brácha studuje vejšku. Máš fajn rodinu. Chtěla bych se s nima seznámit a promluvit si. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.